Dobrý den, sledujete náš rozhovor a dnes si budeme povídat o tom, jaké tábory se v okolí Vsetína odehrávají. Mým dnešním hostem je pověřená ředitelka střediska volného času Alcedo Vsetín Martina Hromadová. Martino, dobrý den. Dobrý den. Martino, kolik vlastně nabízíte táboru a kolik dětí do nich v letošním roce vůbec přijde? V letošním roce nabízíme 14 pobytových táborů a 24 příměstských táborů a dohromady obsloužíme 1000 dětí. To je poměrně velké číslo. Mě zaujal ten poměr. Těch příměstských táborů je výrazně více než těch pobytových. Pokud si já pamatuju, za nás to bylo opačně. Čím to je? Já si myslím, že je to pohodlné pro rodiče. Mají dítko doma, odpoledne ráno ho vypraví. V době, kdy jsou v práci, tak je o ně postarané programově i obědově. No a odpoledne, když odchází z práce, tak si můžou dítko vyzvednout a už můžou trávit spolu celý den, celé odpoledne. Není tam ta doba toho odloučení, jak třeba u těch pobytových táborů, ne každý to snáší. Já si pamatuju, že za nás to bylo jako velký adrenalin, těšili jsme se na pobytové tábory. V dnešní době to třeba děti snáší hůře? Jak které? Jo, ne úplně každý je na pobytové tábory naladěn. Máme pestrou přehlídku těch táborů, ale přece jenom ne úplně každý tam chce na ten pobyťák. Vypichněme si takové ty nejzajímavější tábory, jak ty pobytové, tak i ty příměstské, které nejvíce děti lákají. Pobytové, úplně bych vypíchla, to je taková topka a historické opravdu si myslím, že nejzajímavější. A to jsou takzvané hromy, které probíhají v Hážovicích, Rožnově, na opuštěné louce, bez elektřiny, u tůňky s vodou. A to tábořiště se skládá z týpí, takže týpí vaří se tam na plynových sporácích, máme tam plynové lednice, tak je to takové spartanské trošku, takže to je úplně topka, tam ty děti jezdí na týden na 14 dnů a tráví tam, opravdu jako, vrací se tam spoustu let jakoby zpětně stejné děti. No a pak takový tábor, který je taky zajímavý, ten probíhá teď, končí v sobotu, pobytový tábor Climbing Camp, probíhá v kempu na Bystřičce a podle názvu, takže je zaměřený na lezectví. Takže tam taky jezdí stále stejná sorta, nejenom vedoucích, ale i těch dětí. Takže to je takové typicky úplně nej. A pak máme svoji jakoby pobočku nebo detaž v Semetíně na Hájence a tam je Hájenka plná samozřejmě každý týden pobytových táborů. Minulý týden proběhl, a to je tábor, který bývá vždycky první během týdne vyprodaný, škola Čar a kouzel Harry Potter, který je prostě nezapomenutelný. No a třeba tento týden tam probíhá dobrodružství Verky z Rzečky a to je taková netradiční věc, kdy tam máme děti předškolního věku. Takže to je trošičku, že někdy ty děťátka chtějí maminku a pláčou a podobně. Ale zvládají to. Byla jsem tam včera, super. Kdybyste měla vypíchnout ty nejzajímavější z těch příměstských táborů, které to jsou? Určitě plavecké, jak pro děti školního věku, takže zvládají jednotlivé, nebo se učí jednotlivé styly plavecké, tak máme i plaváčky, což je pro děti zase předškolního věku. No a pak třeba švihadla. Máme tradici v rope skippingu, děvčata přijeli předevčírem z mistrovství Evropy v rope skippingu, umístili se na 7. místě, takže jakože vychováváme si nové děťátka i ve švihadlových táborech a potažmo poté i v kroužcích. Jak to vlastně vymýšlíte, ta témata těch jednotlivých táborů? Ty tábory jsou tradiční, tam se nic nového moc nevymýšlí. To opravdu ty děti, stejně jako rodiče, si hledají ty své, co už znají za ta léta. To znamená, že se my opakujeme a oni se vážou nejenom na názvy nebo na obsahově ty tábory, ale i na ty vedoucí, kteří to vedou. A míváte třeba nějaké novinky v každé té sezóně? Nebo snažíte se alespoň o nějaké inovace? Určitě ano, se snažíme, ale ne vždy to přijde, jakoby, že by se o to byl zájem. Nabízeli jsme třeba divadelní tábor, který pro nezájem jsme ani neotevřeli. Ale vždycky se snažíme, letos tam z příměstských máme Cobra Kai,
to je pro bojová umění, tak to na konci prázdnin, myslím si, že jsou tam ještě nějaké volné místa. Kdyby měl někdo zájem a zaujali ho zase bojová umění, můžou v nich pokračovat v našich kroužcích během školního roku. A jak to máte třeba s mobily během těch táborů? Jak to funguje u vás? No, mají je ty mobily. Minulý týden jsem byla přítomna toho, že opravdu se 45 dětí na plaveckém táboře těch mobilů tam bylo asi 20. Já chápu, že rodiče chtějí mít se domlouvat, jakým způsobem děti přebírají si nebo se někde domlouvají na odpolední a podobně. Tak, aby nedocházelo ke ztrátám třeba zrovna na tom bazéně, tak je prostě vybereme, zamkneme do místnosti a dostanou je zase, až přijdou prostě z toho bazénu, aby fakt jsme někdy na bazéně neřešili ztráty. Co u těch pobytových táborů? Jak to tam funguje s mobily? Na Hájence je to jednoduché, tam není signál. Takže to je. Tam je to vyřešeno. Ale co třeba jiné lokality? Na Bystřičce tam s tím problém není. Tam oni ani nemají čas. Navíc na těch skalách hrozí nebezpečí, rozbití a podobně. No a v Hážovicích není taky signál. Takže jste si vybrali ideální lokace. Přesně tak. Děti se tím pádem jako odvyknou lehce. Mm-hmm. Trošku se vyčistí, řekněme, ze závislosti během této doby. Jakou máte zkušenost, kolik třeba táborů pro ty děti za prázdniny je zdravých a co už je, řekněme, za hranou? To je těžká otázka. Můj názor je ten, že děti by, to fajn pro rodiče, mají děti u nás opravdu program od rána do toho odpoledne, ale to dítko se je třeba, aby se o prázdninách vyspalo, aby si odpočalo, aby nabralo síly do školního roku a nemělo celý týden jenom řízenou zábavu těma našima aktivitama. Takže za mě max 2 až 3 týdny. Takže stává se třeba, že by některé děti trávily v těch táborech i více času? Měli jsme raritku 6 týdnů. Tak to už je dvě holčičky, ano. A jak ovlivňují ty vaše tábory počasí a vůbec třeba i zájem rodičů, když v poslední době to počasí je takové hodně horké, hodně bouřkové. Jakou máte zkušenost? Tak zaprvé my ty tábory začínáme nabízet od 1. ledna, takže v ten moment nikdo neví, co bude za půl roku a více. A ty tábory jsou opravdu prodané velice brzy. A potom, když nastane jakoby to počasí, samozřejmě chápu, že v těch stanech to není pohodlné, což třeba letos nastalo, že byla bouřka, vyplavilo a zvládli to hrdině, zvládli všechno. No a u těch v Hájence není problém a u těch příměstských nás to malinko může to počasí ovlivnit tím, že pokud mám v programu, že jdou na skály, tak místo skal, které jsou jako Valova skála nebo Čertovy skály, tak půjdou k nám na boudu a ty lanové aktivity dělají tam. Takže jste nemuseli rušit vysloveně kvůli počasí žádný tábor? Ne, ne, ne. Zatím vůbec historicky museli jste někdy v historii rušit? Kvůli počasí ne. Takže naštěstí se vás to, řekněme, netýká. A ono, vy jste vlastně taková specifická vzdělávací instituce, kdy během prázdnin sice učitelé mají volno, ale vy máte žně, takže kdy vy vlastně odpočíváte? No, je to těžké, protože takhle školní rok začíná pro nás stejně jako pro všechny tím, že nabízíme kroužky od 1. září nebo od posledního srpnového týdne, ale kroužky začínají běžet až od října. To znamená, pedagogové mají čas vybrat si dovolenou právě v tom září, pokud mají nachystáno na kroužky, no a pak v červnu, v květnu, protože většina kroužků je 25 lekcích, to znamená, že končí, dejme tomu, duben, květen a pak nastává doba, kdy si můžou vybrat zase tu dovolenou a načerpat síly na tu táborovou činnost. Takže v žádném případě s dětmi o prázdninách, se svými vlastními dětmi o prázdninách na dovolenou nemůžou. Ale určitě se to najde, pokud si to ten pedagog správně zorganizuje, tak si najde čas na vybrání dovolené i o prázdninách. Vy jste zmínila, že v září probíhá už nabídka kroužku, respektive od posledního srpnového týdne, takže myslím si, nebo předpokládám, že už máte i na nadcházející sezonu ty kroužky naplánované. Co se chystá? Tak chystáme kroužky, už jsou ve finální podobě.
za 14 dnů by se měly objevit i už na našich stránkách, aby si lidé mohli podívat, co nabízíme. Nic, žádné velké změny tam nejsou. Nabízíme nově třeba animák, který by měl děti naučit na natáčení krátkých filmů, nebo deskové hry, ale pak tam zůstaly samozřejmě tradiční věci, zase bojová umění, plavání, rope skipping, malinko jsme rozšířili gymnastiku, takže jako nic velkého, malinko jsme obnovili, ale myslím si, že bude z čeho vybírat. Ti, co jsou zvyklí na klasiku, tak si to tam najdou a kdo bude chtít něco nového, tak tam taky určitě něco najde. Jak jste zjistili, tak ty novinky nejsou příliš vítány, takže je lépe zůstat u tradice osvětí. Je to tak. Tam my máme u stávajících členů těch kroužků máme takzvané předpřihlášky, pokud chtějí dále pokračovat, tak si můžou přihlásit dopředu, mají garantované to místo a takže opravdu už teď vím, že jsou některé kroužky téměř jakoby zablokované tím, že už jsou obsazeny těma členy nebo těmi účastníky z těch minulých let. Kolik dětí zvládnete obsloužit v těch kroužcích? Je to zhruba 700. Což je tedy méně než na těch táborech a je to předpokládám dáno i jaksi možnostmi těch lektorů. To taky, my máme spoustu externích pracovníků, ale samozřejmě spoustu nabídek mají i jednotlivé školy, nejen ve Vsetíně, ale i v okolí. Všechno se zdražuje, co ty kroužky? Snažili jsme se nezdražovat maximálně o 100 korunů. Nejdražší kroužek, který snad je, tak je za hudební nástroj, ale to je z toho důvodu, že to individuální hra na hudební nástroj, tak tam jsme na 5 100. A když bych se podívala na plavání, tak za 4 090 naučíme dítko plavat, minimálně se nebát vody. A jak často se nám stává, že třeba rodiče zaplatí kroužek a dítě tam nechodí? Minimálně. Oni potom řeší, nechodí třeba z nějakého důvodu, to znamená, je nemocné nebo lékař nedoporučí tu pohybovou aktivitu z nějakého důvodu, tak my samozřejmě, pokud doloží zdravotním potvrzením, tak my to kroužkovné vrátíme. Když se vrátím ještě k těm táborům, ale i k těm kroužkům, jak složité je zajistit technicky vlastně všechny ty tábory, kolik lidí se na tom podílí? Tak nás v Alcdu pracuje 16 kmenových zaměstnanců a na těch táborech, když bych dala všechno dohromady, tak dalších 40 externích pracovníků. A to jsem zapomněla na kuchařky na Hájence třeba, a tam se střídají 4 kuchařky, takže opravdu velký tým lidí, kde musí být rozepsané u kuchařek třeba směny, kdy která přijde a uvaří a nakrmí nám ty hladové krky. No a tady ti externí pracovníci na táborech mají dopředu dané, kdy je termín a znají svou mzdu za ten týden, jakou dostanou. Takže, ale je to samozřejmě o práci těch garantů, aby našli toho, kdo je ten daný a hodný toho správně zabezpečit tu náplň toho slibovaného programu. Když ještě jste zmínila ty kuchařky, v dnešní době vůbec je problém sehnat kuchařky. Jaký problém je sehnat kuchařky na tábor? Jsou to profesionální kuchařky nebo jsou to nějací dobrovolníci? Ne, všechno jsou to profesionální kuchařky, ale v toho času v důchodě. Takže oni si, pokud jim zdravotní stav dovolí, tak jsou to dámy, dejme tomu, od 60 let výše a střídají se samozřejmě celý týden pracovat, být na nohou, samozřejmě chápu, že to je náročné, takže se střídají třeba obden, 2 dny, takže tak. Jak to koresponduje s nějakým zákoníkem práce tady? Tato? Určitě, to musí, to nejde, ne, to nejde bez zákoníku práce. Klasicky, oni jsou zaměstnaní jako externě, to znamená na dohodu buď o provedení práce, nebo na dohodu o činnosti a tam musíme splnit zákoník práce, který je čím dál přísnější a od 1.7. teď prostě musíme ho dodržovat, tam jiná práce, jiná možnost není. Co jako nejzásadnějšího řešíte při tom, když nabíráte ty lidi, ty kuchařky a právě musíte dodržovat ten zákoník práce? Co vám nejvíc komplikuje život?
Tak samozřejmě vstupní lékařské prohlídky, které musí absolvovat našeho spolního lékaře. Tady ta administrativa je toho hrozně moc, mám pocit, že to je čím dál tím víc. Každý externí pracovník, který poté pracuje s dětmi, musí projít školením. A je to prostě povinné, musíme si je navzdělávat, aby měli ty znalosti, které mají mít. Takže je to opravdu hodně a je to složité. No. Je to administrativně i časově jako velmi určitě, náročné a čím určitě, dál se, jak třeba, jak je to s nějakými, řekněme, psychologickými testy, to něco takového, to se neřeší. Ne. Tak. Většinou ty lidé, ty externí pracovníky známe, jsou to třeba naši bývalí účastníci táboru a podobně, takže ty děti, nebo ty lidé známe od malička, takže víme, co od nich čekat. Určitě nebereme jako cizí lidi, vždycky si je otestujeme, zkusíme, sedí, nesedí, bude to fungovat, nebude, takže i tak. Pokud jde tedy o ten tým zajišťující kroužky, ten je jak veliký? Tak jak jsem říkala, to znamená, my máme 6 pedagogů volného času, k tomu 3 pedagogy plavecké školy, kteří se taky aktivně účastní. Má k tomu těch 40 externích pracovníků, těch vedoucích a instruktorů a podobně. Ještě se zeptám na závěr. Když se dějí tady tyto aktivity, tak určitě bývávají občas nějaká zranění. Bývávají. Jasné, že bývávají odřeniny, štípance, klíšťata a podobně. Letos jeden malý větší úraz byl, vypadal hrůzně, ale naštěstí to dopadlo jenom nějakým drobným sešíváním na rukách, na nohách, ale vypadá, že to snad bude všechno v pořádku. Takže já vám přeji, aby to léto dopadlo vůbec dobře, aby nepřibývaly žádná zranění. Dámy a pánové, dnes jsem si povídala s Martinou Hromadovou, pověřenou ředitelkou střediska volného času Alce do Vsetín. Martino, díky za váš čas a rozhovor a nashledanou. Taky děkuju.